Po týdnu se opět zaplnily prostory kulturního domu v Dolním Benešově. Zavítali zde děti z širokého okolí na křest pořadí již třetího DVD Míši Růžičkové. To bylo spojeno s mini diskotékou v džungli, s kterou jí pomohly i místní majoretky klubu Excellent. Skupina Excellent Mini natáčela s Míšou videoklipy. Tyto videoklipy již byly vydány na DVD. Tuto událost si užili zvláště všechny děti, které si zde měly možnost zatančit, ale i zaspívat. Účastní se celkem této show 40 děvčat ve věku od 3 let. Samozřejmě, že zde budou vystupovat majoretky z Dolního Benešova, ale přizvali si taky další hosté, což jsou pěvecké sbory z Karviné, Orlové. Zkrátka je tady dětí asi 300, celkem je tady dneska asi kolem 500 návštěvníků. Vyvrcholením pak bylo pokřtění DVD, a to samotným Jaromírem Nohavicou, který si s dětmi i zaspíval. Toto DVD tak bude dělat radost převážně všem dětem. Toto DVDčko je zase opět spolupráce, živá spolupráce dětí z Dolního Benešova a z okolí spolu s Českou televizí. Si myslím, že je to velice zdařilá akce a děti se úžasně baví. Já si myslím, že to svědčí o tom, že se tyto akce daří, a doufám, že tak to bude pokračovat i nadále. Z Dolního Benešova Markéta Janíková.